Když se řekne středověk, většina z nás si vybaví hrady, rytíře, krásné dámy a taky špínu. Hodně špíny. Ale byl středověk opravdu tak smradlavý, jak nám tvrdí filmy? Nebo jsme se nechali napálit mýty a hollywoodskými klišé? V dnešním videu se podíváme na to, jak se lidé myli, jak vypadaly tehdejší záchody, jestli měli kartáček na zuby a jestli bylo vážně normální se koupat jen jednou za život. Připravte se, některé odpovědi vás možná překvapí a některé trochu znechutí. Nazdar, mí sledovatelé a sledovatelé čistoty a svrvění. Vítám vás u dnešního dílu Hygiena po našem. Na kanále, kde se potkává historie a styl. Já jsem, jak po česku říkáme, vlivař Aldachstein a dneska bych vám rád ukázal revoluční metodu čištění zubů. A stačí nám k tomu jenom popel a voda. Teda, nepotřebujeme tím pádem žádné zázračné pasty, žádné speciální prášky, jenom to, co zbylo po včerejším ohýnku. Tak, dáme se do toho. Nalejeme trošku vody. Z popela uděláme trošku pastu. A teď už nezbývá, než jen vůle žít. No. Chuť trošku, jak kdyby chleba prošel stájí, ale pocit svěžesti nepopsatelný. No. Teda, nezapomeňte dát odběr, ať vám neuteče další díl, ve kterém si ukážeme, jak z obyčejného listu vytvořit luxusní toaletní papír přímo pro rytíře. A hlavně pamatujte, kdo se nemije, z toho se jednou někdo poblije. Začneme s koupáním. Zapomeňte na představu, že se lidé koupali jednou za život. To je naprostý mýtus, který přežívá hlavně díky filmům a kronikám z doby, kdy hygiena opravdu upadala. Ale to bylo až později. Ve vrcholném středověku, například třeba ve 13. nebo 14. století, byly veřejné lázně běžné skoro jako dnešní fitka. Ano, sice neměli sprchy s teplou vodou na čip, ale dřevěné kádě, bylinkové koupele a i holiče, kteří zároveň sloužili jako lazebníci. Koupání ale nebylo jen o čistotě. Byl to i společenský rituál. Lidé si povídali, obchodovali a v některých lázních to občas sklouzlo i řekněme k méně hygienickým praktikám, ale o to příjemnějším. Proto se později církev do lázní taky tak trochu opřela. A doma? Když nemohli do lázní, napustili si káť vodou, často i ohřátou, přidali bylinky, které byly všude okolo, sůl nebo ocet a děti se šly vykoupat jako první a tatínek poslední. Koupání byla událost, ale co každodenní očista? I v chudé chalupě měli své místo džbány s vodou a lavor na mytí rukou, obličeje i nohou, obzvlášť večer před spaním. Doma se prostě oplachovalo. Ne každý den, ale rozhodně víc, než si myslíme. Lidé si čistili i zuby, ano, opravdu si čistili zuby. Třeba žvíkali větvičky z bylinek, dřev nebo koření, která měla antibakteriální účinky, jako je například šalvěj, máta nebo hřebíček. A kdo na to měl, používal dokonce pasty s popelem, solí nebo drcenými skořápkami. A vlasy? Ty se sice nemyly každý týden, ale česaly se pravidelně. Ženy používaly dřevěné nebo kostěné hřebeny a často si je mazali oleji nebo vonavými směsmi, které odpuzovaly vši. Mytí rukou bylo samozřejmostí před jídlem.
i ve šlechtických domech vám často nalili vodu na ruce do mísy. Někdy i s růžovou vodou. A světe, div se! Některé kláštery měly i rozvrh na mytí rukou mnichů. A teď k věci, kterou si často nechceme ani představovat. Kam ve středověku chodili lidé, no na malou i na velkou? Věřte nebo ne, měli to promyšlené, jen trošku jinak než dnes. Na venkově to bylo jednoduché. Kadibudka za stodolou, nebo prostě křoví. V lepším případě dřevěná latrína nad jámou. Ale ve městech a na hradech, tam to bylo trošku kreativnější. Hrady měly takzvané prevéty, neboli výsernice. Kamenné výklenky vyvedené ven z hradních zdí rovnou nad příkop nebo potok. Ideálně rovnou spláchnuto. Tedy teoreticky nikdy zůstalo víc, než bylo zdrávo. Ve městech byla běžná třeba společná kadibudka ve dvoře, ale hlavně nočníky. A ty se pak vylévaly, no, kam to jen šlo, někdy i z okna. Proto městské vyhlášky nařizovaly, že při vylévání musíte varovat kolem jdoucí. Kdo nezakřičel pozor, mohl dostat pěknou pokutu nebo pěknou ránu kamenem od dotčeného chodce. A kanalizace? Ta sice existovala, v některých městech, třeba v Praze, byly už ve 13. století kamenné stoky, které odváděly vodu i nečistoty. Ale často končily v řece. A tím se uzavírá krásný koloběh středověké hygieny. No a než se přesuneme k praní oblečení, mám ještě jednu malou, trošku nevoněvou vsuvku. Toaletní papír. Ve středověku? Haha, to byl pojem, který teprve přišel na řadu až po několika staletích. V té době to bylo skutečně cokoliv, co bylo po ruce. Na venkově jste často použili listy. Ale pozor, museli jste si dávat dobrý pozor, co si berete za listy. Zmílit si totiž jitrocel s kopřivou. A tak to byl fakt den blbec. A nebo to bylo jen pro drsné. Ale ve městech, pokud jste měli trošku luxus, si bohatší lidé mohli dopřát kousky hadrů, které prali. Chudí, ti používali vodu a no i provizorní systémy jako mech nebo slámu. A v klášterech dřevěná škrabátka, oblásky a možná i nějaká ta tajná technika, kterou by vám dnes doporučili jen velmi odvážní hygienici. No a zajímavost na námořních lodích. Představte si provaz, na kterém je uzel. A ten provaz s tím uzlem je na té lodi jenom jeden. Pro všechny. Ano, opravdu. Ačkoliv dnes to raději necháme na vaší fantazii. Takže pokud vás někdy napadne, že vaše dnešní problémy s hygienou jsou horší než ty středověké, zamyslete se, než vylezete z koupelny. Jak jste si asi všimli, hygiena ve středověku nebyla zrovna založena na dnešním standardu. A co tedy s oblečením? Taky to nebyla žádná pohodlná záležitost, ale přesto se snažili, jak jen to šlo. Ve středověku nebylo běžné, že byste si každý týden prali oblečení. Lidé se většinou spolehli na to, že si oblečení občas otřeli vlhkým hadrem nebo šli prostě do řeky. Pokud už měli možnost, spustili své šaty do potoka, aby se z nich smyla špína. A doufali, že to vydrží do další příležitosti. Pokud ale někdo měl víc peněz, mohl si dovolit profesionální praní v takzvaných praních. Tato zařízení byly v městských oblastech, kde se o oblečení starali specializovaní lidé, kteří měli více možností, tedy mýdlo,
teplou vodu, nějakou valchu, necky. A to znamená, že i ve středověku existovalo něco jako středověká prádelna. Kdo ale nechodil do městské prádelny, to rozhodně byla chudší vrstva. Ti se spoléhali na přírodní metody, jako byl popel nebo směsi bylin, které prádlo částečně vybělovaly. A když už na tom hodně záleželo, tak se použilo nějaké to mazání. Tedy spíše, ano, představte si, že s hrachovou kaší se daly zjemnit některé materiály. A co oděvy z vlny a kožešin? To byla úplně jiná kapitola. Ty se spíše čistili kartáči, nebo se je prostě nechalo vyvětrat. Ve větších hradech, kde bylo více peněz, se občas používaly i látkové deodoranty, což byla směs bylin, které se pokládaly do oblečení. Takže nevoněly jako dnešní parfémované modely, ale rozhodně to mělo svou funkci. Středověk a nemoci. To je kapitola sama pro sebe. A že jich nebylo málo. Ale jak se proti ním lidé vlastně chránili? Když o bakteriích a virech nevěděli dočista vůbec nic? Největší strašák. Mor. Černá smrt. A s ní přišla i změna přístupu k hygieně. I když často spíš z pověr než z logiky. Lidé věřili, že choroby se šíří špatným vzduchem. Proto se nosily bylinkové sáčky, amulety nebo třeba ptačí masky plněné vonnými látkami. Ne, že by to teda pomohlo, ale aspoň to líp vonělo než okolí. A lékaři, pokud se jim tak dalo říkat, doporučovali koupele v octě, pálení vonných dřev nebo vykuřování domů. A taky izolaci. Ano, i tehdy lidé pochopili, že nemocní by neměli chodit mezi zdravé. Ve městech se někdy dokonce zřizovaly takzvané morové domy. Místo pro nakažené. Ovšem péče zde byla přinejmenším symbolická. Venkované často nemocné izolovali doma a spoléhali se na modlitby. Také se spoléhali na bylinky a někdy i na to, že prostě buď přežijou, anebo ne. A teď zajímavost. V některých městech během moru zavedli pravidla, že se nesmí vylévat odpad na ulici. No konečně. I když to byla čistě praktická nutnost, pořád to byl malý krůček k lepší hygieně. Vesnické ženy často připravovaly dezinfekční bylinkové směsi, které sypaly kolem domů. Zní to jako kouzelnický rituál, co? No, možná tak trošku byl, ale také trochu to fungovalo, protože například blechy, které mor přenášely, byly některými druhy bylinek odpuzovány. Takže, i když to často byl boj s větrnými mlýny, snaha o hygienu tu byla. A někdy i s nečekanými výsledky. Přes všechny nesmysly středověk hygienu během nemocí rozhodně neignoroval. Jen to prostě dělali po svém. Dobrý den. Tak co? Pořád si myslíte, že se ve středověku všichni jen válí ve špíně a kašlou na čistotu? No, tak jako dobře, občas jo, ale nebylo to tak černobílé, jak si myslíme. Ve skutečnosti lidé dělali maximum v rámci svých možností a hlavně znalostí. Když neměli mýdlo, parali popelem. Když nevěděli o bakteriích, vykuřovali domy bylinkami. Když nebyl toaletní papír, vzali si list nebo mušle. Au. A i když to občas znělo jako fantasy rituál, třeba koupání při novoluní nebo žehnání latríny, tak šlo často o upřímnou snahu zůstat zdravý, protože nikdo se přece nechce uštvat na úplavici. Středověká hygiena nám dnes může připadat zvláštní,
ale bez ní bychom se možná nikdy neposunuli k tomu, co dnes považujeme za samozřejmost, jako jsou sprchy, zubní kartáčky, teplá voda a mýdlo, které nevoní jako ovce. Ať už se dnes díváme na středověk s úsměvem nebo úžasem, jednu věc si z něj rozhodně můžeme vzít. Snahu improvizovat, když chybí návod. Protože hygiena tehdy nebyla věda, byla to zkušenost, odvaha a často i čiré zoufalství. Tak, až si příště budete stěžovat, že vám došlo mýdlo nebo pasta, vzpomeňte si na ty, co si čistili zuby popelem a za sprchu měli dešťovou přehánku. Nazdar čistotníci, tak jsem tady zase. Děkuji vám za to, že jste se dokoukali až do konce a hlavně nezapomeňte dát odběr, nebo kdo nedá odběr, tak na toho sešlu morovou ránu nebo na něj pošlu finančák.